Pracovníci záchranné stanice hlavního města Prahy pro volně žijící živočichy vypouštěli ve Stromovce 70 netopírů. Jsou to netopíři rezaví a pocházejí vlastně z kolonie, kdy jsme zachránili netopíry z rekonstruovaného bytu, kde oni vlastně zimovali, a museli jsme teda přesunout do záchranné stanice, tam pokračovali zimním spánku a teď vlastně jsme je probudili, dokrmili a vypouštíme. Vypouštění netopírů není úplně jednoduchou záležitostí. Netopíry bereme jednoho po druhém do ruky a vypouštíme je. Specificky je to jenom v tom, že oni se většinou musí rozehřát, takže neletí hned. Není to jako třeba, když vypouštíme ptáky, tak ty jenom prostě pustíme z ruky a letěj. Ty netopíři, někdy to trvá třeba 10 minut, než vlastně letí ten netopír, protože se musí zahřát na to. Na vypouštění netopírů dorazily i desítky zvědavců. Přišli jsme hlavně s dětma, aby se koukli zase na něco jako jiného. No, netopíry mám rád a těším se. My jsme se to dozvěděli pár minut jenom od kamaráda jako ve zprávě, tak jsme šli kolem a chtěli jsme to vidět, že je to fajn věc podle mě. Vždycky je to nesmírně krásný, když netopíra, kterýho prostě máte v péči, můžete vypustit a on si po svých a na svým odletí. Právě královská obora Stromovka, kde se netopíři vypouštěli, je pro ně ideálním domovem. Tady ve Stromovce je spousta doupných stromů, navíc magistrát města Prahy zde instaluje netopíří budky na podpropájení hnízdění těchto druhů. Do jedné takové budky se vejde až 150 netopírů a ve Stromovce je takových budek hned několik. Lukáš Kubat, Televize Praha.